Měl jsem obrovskou trému. Já si pamatuju, že jsem měl pocit třeba, jako když jdeš na nějakou zkoušku důležitou. Když jsem to řekla poprvé, tak jsem měla strach, jaká bude reakce. Nikdo neudělá ani krok. Bylo to krásný. Mohl jsem konečně jako v klidu jít spát. Že vlastně se to nedá ani popsat. Bylo to prostě super. Je to životní úleva. Byl jsem strašně rád, že to je ze mě venku, že to všichni o mně vědějí. Cítíš se prostě volnej. Protože jsem to každému chtěla říct. Lore a lore, intitiritity. Me som Luboš. Bisexuál. Denisa. Rom. Miro. Gay. Jsem lesba. Rom. Patrik. Gay. Jsem Romka. Gay. Honza. Rom. Gay. Jsem Rom. Rom. Honza. Člověk.